近日，在捷克首都布拉格的一家酒吧里，一名机器人调酒师上岗工作。不知道他调出来的酒味道如何？我们来看一下。这家位于布拉格市区的酒吧名为卡罗维拉兹涅。最近，酒吧里的调酒师队伍里又多了两位特殊的员工——机器人调酒师。他们实际上是两只灵活的机械臂，机械臂的上方倒挂着各种不同的酒和饮料。顾客可以通过酒吧里的电脑点餐。随后，机器人调酒师会手持调酒壶，根据顾客的要求调酒。从下单到调配完成，只需要1分钟左右。Robot zvládá i složitější koktejly, jako například mojito, kde je nutná potřeba složitější přípravy toho drinku. Takže robot umí nakrájet limety, nasypat cukr, rozdrtit led v příšť a pak samozřejmě i míchat v koktejlu. It's really funny to see how it is processed, and it tastes really good. Really enjoy it.